Ahoj, dneska si řekneme, proč je potřeba ta změna na hradě, o který všude píšou. Já třeba, když jsem tam byla naposledy na tom hradě, tak se mi tam vůbec nelíbilo. Já vůbec nechápu, jak prostě někdo může žít v takový zastaralý barabizně. Jo. Já bych tam určitě vyměnila všechny okna, možná i dveře. Prostě celý bych to jako udělala barevnější na tom hradě. Ne takovýhle. Celý bych to zmodernizovala a na tom nádvoříčku třeba, tam bych udělala bazén, potom ještě dovnitř zase třeba i saunu, jo? Prostě aby se tam lidem líbilo a hlavně těm prezidentům, aby se tam dobře žilo, jo? Protože tady v té prostě staré budově jako to určitě asi není úplně nejpříjemnější bydlení. Jo? No a vůbec jako, když jsme u toho hradu, tak jako včera jsem se bavila s kamarádkou, že by právě byla dobrá i ta změna jako na hradě, co se týče jako nejenom vyměnit okna, ale třeba jako vyměnit i toho prezidenta. A jako myslíme si s tou kámoškou, že by bylo hrozně fajn, kdyby lidi zvolili Drahoše, jo, teďka. Protože to by byl unikát, že to by byl naprostý světový unikát. Řekněte mi, kdo kde ve světě má postiženýho prezidenta? Nikdo. My bychom byli první. My bychom byli prostě úplně první stát, který má postiženého prezidenta, který si nezapamatuje ani kolik má Česká republika obyvatel. Teď to je nádherný. Teď ty lidi by vlastně vyjádřili úplně nádherně tu solidaritu jakoby s těma postiženýma lidma, že jo, který to prostě nemají v hlavě úplně pořádku. Že? A na druhou stranu zase jako kdo jo, kdo to dneska má v hlavě v pořádku. Že? Nikdo není úplně normální. Takže jako toho Drahoše určitě jako do koše ne. A vlastně jako vůbec i on je hrozně vtipný člověk, že jo? Protože když si vezmete, jak on hrozně jako propaguje to, aby si byli všichni lidi rovní, jako celkově tu solidaritu prostě s handicapovanýma lidma, vůbec jako s minoritama, aby se jako všichni začlenili do té společnosti a pak se vlastně dokáže smát starému nemocnému člověku, jo? A prostě se předvádí, jak on je v dokonalý jako tý jako fyzický kondici a potom jako se má k lidem, kteří třeba pokřikují hůlka, hůlka, jakože Zeman má tu hůlku, jakože prostě je nemocný, že už nemůže pořádně na ty nohy a to. A on se tomu jakože směje s těma lidma, jo. On je vlastně úžasně vtipný. Tak ahoj.